Provozní kanceláři elektrických lokomotiv si ponechali jako připomínku pomíjivosti času tenhle obraz. Je to opravdu obraz mizejícího světa, protože podle plánů třetí pětiletky z 30% našich železničních tratí všechny parní lokomotivy zmizí. Máme-li zajistit také exportní zakázky, znamená to rozšířit výrobu o plných 100%. Plzeňské Leninovy závody si pro tento úkol vybavili lokomotivku nejmodernějšími přístroji. Speciální stroj na vrtání ložiskových součástí nahradí několik dosavadních a sedminásobně zvýší produktivitu práce. Dalším vítaným pomocníkem je čtyřbodový svářecí stroj, který práci zrychluje a zkvalitňuje. Stokrát víc šroubků, stokrát víc travers projde rukama lidí na montážní lince, truhlářů, lakírníků, elektrikářů, prostě všech, kteří se podílejí na zrození jedné elektrické lokomotivy. Je to velký úkol, který plzeňským Leninovým závodům uložila naše třetí pětiletka. Věříme, že ho splníme.